tady a teď bych moc rád přivítal na tomhle pódiu tři lidi, kteří s náma tuhle kapelu zakládali před 30 lety. První z nich je zpěvák a jmenuje se Michal Peng! Která se jmenuje stejně jako tahle kapela, kterou jsme hráli na jaře 1986 před 30 lety v klubu na Proseku. Přišlo na nás spousta kamarádů, takže jsme měli téměř vyprodáno, tak jako dneska. A bylo tam i spousta příbuzných, spolužáků. A teď vám to zahrajeme, tak jako před těma sakra 30 lety.